Čau, já jsem Steneček 11 z GameGeebers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry GTA 5. V minulém díle jste viděli. Nikde bohužel nemáme poblíž auto, takže to budeme muset nějak záhadně něco najít. Jo, i kameru, jasně. máš tady teda hodně uklízeno, koukám. Mě úplně napadlo, jestli by šlo pod tím projet nějakým úplně mega nízkým autem. Ale to tady není nic tak nízkýho. To bude tak velice nenápadný, že to prostě ani víc nenápadný vejít nemůže. Do, cože? Za ty tři hvězdy to nestalo. Ale to nikdo neviděl ani, jak to mohlo. No tak to je váj. Zdrhnem, pokud nemají náhodou policejní metro, což doufám, že ne, to prostě přijelo to metro s majáčkama a vyskákali polové pohoda. Prej za programátorem. Tak jo, tak to pozor na něj, pozor na něj. OK, radši jdeme. Najděte vízu. Tak jo. Jo, jsou titulky tady, nevěřím. Tak jo, máme změnit kanál, to je velká výzva. Aha, to je změna hlasitosti. Změna kanálu, OK. To bude ono. Cože? Takhle živě se díváme a my to tady ovládáme. Tak to je drsný úplně z domova, hezky, pohoda. Has come a long way since we started it in my parents' pool house in East Caraway. Today, you're about to witness a new phase. Full-on weapons grade red alert world domination. We have put a billion people's private data in the public domain and we have milked every penny we could in the process. Jak tady vždycky ty tulky tady, to jo. In the world, an average age of only 14.4 years, that's not just impressive, it's revolutionary. Aje. Today, right here, we are about to make the next step. Prepare to witness the future. Už se bojím, co představí. The Life Invader mobile device. Yes, we've invented something no one else has ever thought of. A small, personal, computerized device. Now you're going to be able to stay docked 24/7. On the bus, you can dock. On the subway, stay docked. You can be docked at home, and at the same time, you're docking with some kids at the public pool. We went to the guys at Fruit Computers, and we told them we wanted to make our hardware as compatible as possible. But you know what? They're not interested in sharing their technology. So we went and made it compatible anyway. Now you can dock your Life Invader to an iPhone or any other device. And it'll take all the data off it and reformat it into Life Invader friendly information. Zajímavé tedy, hm? Around this point in my presentation, there was meant to be a call from my product team to introduce the device. Neměl jsem to zavolat já náhodou. Experiencing some technical difficulties. I hate to keep you waiting any longer, but trust me, it's worth it. And don't worry, I will fire several people. Jak to zahodil, ty vole. Aha, okay. OK. Nevadí. Tak jsme ho nechali asi moc dlouho čekat, dobře, no tak. Takže zase znova. Tak teď už můžem, doufám. Jo.
Tak, na který číslo? Toto asi nebude, to asi taky ne. To asi taky ne, že bychom měli zavolat. A tohle bude ono, to je ono. OK. Počkáme na dobrý. Počkáme na dobrý okamžik. No, tak teď kon. Ty kra... Já se randu. To skočí reklamy, ne teď? Tak ne, prej. OK. Tak, myslím si, že to jsme asi vychytali. Co jsme splnili, jak jsme splnili? Pozavírte vyskakovat, cože? To tam bylo vážně jako... Že rychleji jsme to měli zavírat. Tak jo, no. Michael si může změnit oblečení v jeho ložnici. Lester nám zase zavolá, jasný. Lester, that was heavy. You watching the news? I don't have to. I'm watching the markets. I'll be trading pure alpha till close. All right. Hey, about that other thing. You know the score. Oh, yeah, yeah, absolutely. Let's do it. Put on a suit, look somewhat professional, and meet me at my warehouse off the LS freeway. Oh, and I'm about to email you a link for the exchange. You can put in some trades of your own. I'm trying to stay off the day trading. But maybe I'll take a look. Oh, že jsme jako mohli investovat do akcí. Počkej, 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 tak to se podíváme. Prej nám to pošle. Tak se podíváme. OK. A tak dále. Jo, to je od tamtoho, jasný, OK. Zkusíme, teda možná... Co? Tak to bylo divný, OK, dobrý, v pohodě. Máš tu maily? Nemáš tu maily? Ale to můžeš, myslím, že už tak. Už i tak, ej. Myslím, že už teďko, ale může. Tadyhle. Může nakupovat? Z důvodu držby nefunkční, neboli prostě k tomu ještě nemáme přístup. To mohli říct rovnou, že se nám to odemkne později, ale nevadí, nevadí. OK. Kudy se dost... Jo, to je nahoře, aha, jasně. To je v druhém patře až. No, jako nemáš špatný barák, Michael, teda jako. A jak se změnilo to na té mapě, ne? Ty vole. No tohle ani se... Nemůže to otevřít? Nemůže to otevřít. A pohoda. Co ona dělá? Musíme tady musíme je zkontrolovat tady. Můžeme jí vlíz do notebooku? Ne? Ne, se tam nedostane. A může se prohlídnout do zrcadle. Cože není na váš úst, můžete se nechat tady na... Tlumič výfuku? Tuku? No tohle je teprve pořádný pokoj. A tadyhle, tadyhle se může změnit v oblečení, outfity. Tak to není špatný, to není vůbec špatný. Obleky, no jasně, saka, pozor na to, brýle, tu máš dokonce i brýle, bundy. Vezmeme si tyhle, ty, co jsme si vybrali předtím, polokošile, rozepnuté, tohle, nebo, to ne, zkusíme, tohle jsme mu předtím vybrali. OK. Kraťasy, ne, žádný kraťasy mu nebudem dát. Tílka, tak určitě. Topy, tak určitě. No, tak mu necháme tohle. A co boty? Boty. Boty jsou kde? Hej, já chci boty. To je moc práce už zase, co? Asi jo. A brýle? Máš brýle? What? Aha, to tady nemá. Počkej. Tak tomu dáme, to je týpek, tak to je týpek teďkon, teď je to fakt týpek. Dívejte se na něj, no pozor na Michaela. Tupé, vypadá jak největší boss, super, to má průchozí tady jo, nemá jo. Jakože možná je tam koupelna nebo já nevím co. To musíme prozkoumat, co tam je. To má jako propojený pokoj s ním jo, dobrý teda. To jsou nějaký společný prostory, doví jaký. Tohle je její pokoj, jasný, OK. OK. Bacha na to. A tadyhle co máte? Nic, tam se nedá jít. Tak to nevadí. Předpokládám, že druhý nějaký schody tady už nejsou. Jako není to špatný dům, můžu to vezmet, to jako proč ne, že jo? Počkej, já vám dám, že tady ještě mohl
Podíváme se do kuchyňky, že by se něco napil, jako. Už vidím, ano. Počkej, tam mohl džusu nebo čeho? To a určitě džusu. No, whisky, to je jasný. Hej, kam jdeš? Jo. To je jasný. To ber. Dej si to třeba do toho šálku kávovýho, to je jasný. Očajovýho spíš teda, ne kávovýho. A co čekáš? Hej. Si dáte další. No, pořádně. Neflákej to. Málo si to, vem si to rovnou z flašky, prosím tebe, to. Pohoda, ještě. To moc flákáš prostě, no. Musíš pořádně. No. To už jde celkem. Ještě. To bude lepší ještě. No, to je jasný. Úplně rozmlžený ten obraz, ty krása. OK, myslím, že je na čase, abys toho nechal, nebo... Já nevím, jestli třeba, co se stane, když bude do nekonečna takhle pít dál. Jako, když je někde, tak jako někde na nějaký pařbě, tak obsluha mu pak už nenaleje, ale tady, když je sám, tak kdo mu v tom zabrání, že? Kdo ví, zkusíme do nekonečna takhle. Ej, už to ani nenaleje pomalu tam, ty vole. To nekonečná lahev koukám, ty jo. Jako úplně dlouhý točilo tam, jak to je úplně. Dej to prostě z flašky, to dáš. Proč jsi to zavřel? Jsi jde ještě ne. On už nemůže, to je škoda. To bys dál ještě. Michael to dává. Michael to úplně nejvíc dává. Hej. Musíš ty tady proběhnout. Úplně to tady prosprintuješ ven. Musíš se motat venku, ne vevnitř. To je jasný. Teďkon úplně ti hráblo z toho určitě. Víš co? Hráblo ti kompletně, Michael. Právě jsme si řekli, že ti kompletně hráblo. Takže se to musí využít. Ej, ale dobře teda to půjde. To je, vypadá hodně zvláštně teda. Mám dojem, že má trošku zpomalení reakce, ale to nevadí. No, to se bude hodně dobře střílet. To bude úplně nejvíc pohodový. Ej, auto! Tak co jako? No, v pohodě. Se vůbec nedá trefit takhle. Moc se klepeš, Michael, moc se klepeš, ale Poldum to ještě nevadí. Zatím. Tak co? Hej, tady tu se fakt nedá. Se fakt nedá takhle. Bacha. Hej. No já si myslím. Co dělá? To tě napadá, jakou má speciální abilitu ten Michael? Počkej, zkusíme, čím to se to dává, já teď si to nejsem jistý, těž. Kapsulkem? Jo, kapsulkem, jo, že se zpomalí čas. Jakože bullet time, něco jako bylo v Max Payneovi. To zkusíme. Musíme zkusit, to se musí otestovat úplně. Není víc, tady na ty poldy. Pojďte se. No jasný, a teď úplně. Pam, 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 aha, tak to jsme trošku nedali. Ty vole. Ono totiž už vylezli trošku, ale nevadí. Tak jsme to nejvíc vychytali. OK. Proč ne, že jo? Teď úplně. Úplně skok ještě, ne? Úplně. O, a teď úplně. What? Tak to nebylo úplně podle plánu, ona nás tam srazila auto. Dělej, vylez, nemáš moc času. Teď úplně pěší a úplně dramaticky. Wow. Blázen. Je to blázen, teď se tady... Dobrej nápad, Michael. Dobrej teda. To byl... Jeden z těch nejlepších nápadů. Michael, možná je pravý čas začít dělat nějaké kroky na akciovém trhu. No tak to se podíváme. Tady je toho víc nějak. Zrovna dorazily nové díly. Díky. Co tady máme? Ano. Můžeme to jako otevřít rovnou ten odkaz? Nemůžem. Tak to je pěkně na nic, že nemůžeme otevřít. No dobře, no dobře. Dada, abyste mohli prodat, musíte být přihlášení ke svému Social Club účtu, aha. No jo, tím, že tady je ta čeština, tak se nemůžu k Social Clubu připojit, no tak to je docela blbý. Proč tím pádem se nemůžu dostat tady na to? No, nemůžu. Tak to je dostanic, takže to asi si tady nezaobchodujem. A tak to pak budeme muset si pustit v angličtině a na to obchodování s tím, když tak a... To byl dobrý nápad. Nic jste neviděli. Hej, počkej, to vyplo fakt, jo. Co? Tak jo.
Já jsem říkal Michaelovi, hele, hráblo, teď už to bude líp, teď už bude líp to, jsem chtěl říct, jak jsem chtěl udělat, že mu hráblo. Hej, dobrý nápad, když tam ležíš takhle, vystřelit jen tak. On volá poldy určitě, to je jasný. No, pohoda. To je docela dobrý rozplen, pohoda. Jsem si trošku zvětšil předtím tu tečku. Trošku víc, jsem jí dal snad na max, nevím, jestli to je lepší nebo horší, já jsem to jenom kvůli tomu, že jsem něco zkoušel, to vám někdy tak ukážu, ale uvidíme, když tak si to pak někdy zmenším, ono to je zase potom takový přesnější na vyšší vzdálenost, že víte přesně kam střílit, takže ono to možná bude lepší potom zmenšit zase. Hej, co tady děláš? Poldo! Já vždycky se snažím se střelit toho spolujezdce, než to řidiče, protože ten spolujezdce většinou má brokovnici. Ale jako tohle bychom taky, ten myslím, že nemá brokovnici. Oh, myslím, že jsme se jimuli. Zavřem dveře. Ej, dělej to. Takhle jo. Ale jo, Michael si to docela dává. Co, že, ale ještě je tam jeden. Ne, ten má brokovnici, dělej. Jo, dobrý. A teď úplně, teď to vychytáme. Teď dělej. Teď použijem tu special ability, teď úplně. Čam. Aha, on zrovna přebíjí, super, nevadí. To dáš. A teď úplně. Tam. Už jí to dochází, ne? Pomalu. Hej, já už je nevidím, já to radši vypnu. Už je nevidím. Zdrhej a teď úplně. To by chtěl víc zpomalení. Tam. Hej, ta bru... Ne, ono už mu to došlo, dělej. Já jsem doma sestřelil jednou pistolí pilota, helikoptéry. To bylo úplně nejlepší. Hej, ty vole, tak teď už to moc nedává teda. To už je docela, začíná to být docela špatný, no, ale v pohodě. Dobrý. Nikdo nás nevidí, ono s tou brokovnici moc nedostřeli. Pokud nebudu střílet nějak extra přesně pistoli, ale ani to by moc nedali. Co? Ono mu hráblo? Tak jo. Hej, to není dobrý. To vážně není dobrý. Dělej, zdrhej, Michaele. Dáš to. Hej, tady to, dáme to přesto. Dělej. Co? Co mu je, ty vole? Ono mu začíná... Už to asi neudes nějak. Nevadí. To vůbec nevadí. Nějak jako to nezvlád, no. Nějak to mám nezvlád. O, to je v pohodě prostě. Žádný problém, hej Michaele. Prostě to neřeš, nehroď to a bude to v pohodě. Tak já myslím, že je docela na čase tady zase přestat dělat blbosti. A zase dělat nějakou misi. A tak jako... Uděláme potom v nějakém díle, teď už ne tedy, ale v nějakém díle zkusíme... Počkej. Don't touch me. Oh, you don't have to call to tell me that. Not you, the Dieter Sachs store detective. There's been a misunderstanding. I need you to help clear it up. Co? Zda, pomůžete Lenu? Ty, já bych jí fakt nepomáhal, ty. Kašu na ní. Yeah, but see, if I help you out, you're never gonna learn. You, Michael. The lawyer's fees are coming out of your account. Tak určitě. Ni ani korunu ti nedáme. A dolaru už vůbec ne. Co bokař? Tak třeba akce v klenotnictví? Tak jo, to už se mi začíná líbit. Hej, tohle auto vypadá zajímavě. Stoj. Opovaž se někam je. Tohle auto vypadá fakt zajímavě, vypadá to tak jako... Tak jako... Retro. Co? Yeah, who's this? It's Ricky from Life Invader. I know you're the bro who deactivated Jay, bro. Oh, I have no idea what you're talking about, pal. What you do's your business, bro. Anyway, Jay really got a big head once people started calling him a god. Guess you proved he wasn't one. They reintegrated my team in Burundi after the design got signed off. And now, my shares ain't worth dick. Sorry about that. I need work. I thought maybe you could provide. I mean, I'm smart enough to track you down, aren't I? I guess you are. Hey, I'll be in touch if anything comes up. Můžete narazit na kontakty, které vám... Jo, to je tam ten typ, jak se nás pustil dovnitř, ne? To je jasný, no. To je taktická další člen týmu, který můžete... Jo, takhle, to je jako, že člen byl... Jo, takhle, no tak takhle. On se chce na tom přiživovat, tak určitě. Tak určitě, už tam, už špatný plát, no, tak proč ne, že jo? Ať tohle auto není špatný, jako když to tak vezmete, trošku jsme to odřeli, hydrant, pohoda, hammer, nevadí. Hej, počkej, hej, hammer, co děláš? Prostě, blázen.
To pes zničíme, takový dobrý auto a... Hej, počkej, začíná někomu hrabat. Obávám se, že tomu v tom Hamrovi. Počkej, to je blázen. Nejde po nás. Hej, blázen. Je to blázen. Schodím ho na kole prostě. Já bych ho schodil normálně. Prostě kašlem. Aha, tak tím autem ho asi neschodíme. Či prostě na ní, úplně do ní nejvíc najdem. Co dělá? Ej, já jako mohl bych to vyndat bukačku, ale tohle to je jedna ve jedna autama prostě, to se musí. Že se on má trošku výhodu, ale je, on vždycky popojede prostě, to je úplně nemožný. A tam místo tohle auto na to koukám docela blbý na tohle z toho zrovna. Tak si půjdem, tak to budeme vyřídit ručně, bych to viděl tak. Úplně na ferovku. Já už myslel, že je vyplej už. No, kopnem, pořádně, úplně si nebudeš dovolovat. Svině, nebudeš si dovolovat ani chvilku, nic takovýho. OK, myslím, že už to stačí, že už mu to stačilo. OK, tak teď konečně na tu misi. Tak si vezmu toho Hamra zrovna, proč ne, že jo, možná je trošku obouraný, ale to nevadí. On se to bude líp ovládat teďkon, si myslím, protože tam zase docela v dešti dost blbě ovládalo. OK, opět otočka, opět luxusní otočka. A jdeme dovnitř, předpokládám, že máme jít dovnitř. Jo, tohle místo je mi zase online známý. Ty vole. Really? Teď vypadáme slušně. Nemůžeme tady třeba se převlít nějak rychle? Ne? Počkej, co to? Brýle, jo, to jsou brýle. Čepice, nic, nemáš žádný čepice, ani masky nemáš, nic takový. No to jako vážně, musíme teda... Nestačí jít do obchodu? Asi ne, to bude muset asi jít domů, co? Počkej, co to je? Neznačkové oblečení, pozor na to. Bankomat, svokář, akce v krnatnictví, ukryt. To bude muset zase tam, zpátky? Super, teda, hodně dobrý. No to nevadí. Vy jste si vzali taxíka? Jo, já bych vzal taxíka. Ale ne, kašle na taxíka, když tak si vezmeme cestou zpátky taxíka. Počkej, tady se nám objevilo nějaký auto naše. Já teď nevím už, co to je za auto, ale. Tady totiž si můžeme vyzvedávat auta, ale já nevím úplně už, co to je za auto. To, co se nám tady teďkon objevilo. Každopádně ten Hamr mě začíná už štvát. Tak zkusíme, když tak si půjčíme policejní auto. Bude dobrý nápad, tak schválně. O, tohle není špatný auto, to vím. No tak jo, jasné. Tohle to jsme, ono nám to tady hodilo, protože asi nějaký dražší auta, s kterými jezdíme, tak nám to tam hodí. Proč ne, že jo? Tak jako tohle auto je docela dobrý jako, tak proč ne? To máme safe house out zadarmo. Hleda, že by to tam vydrželo jenom nějakou určitou dobu. Hej, počka, to jsme nějak nezvládli, jsme trošku na špatnou stranu odbočili. Hej, počkej, nás to vede pořád jinak zase, ne? Já nevím, je to divně, bacha. Dobrý, OK, doleva teda. Jedem, teď už jedem správně, konečně. Sláva. Otazníček, na ten se teď vykašlem. Musí jet Michael domů, no. By ses mohl stavit někdy uhliče, wow, aby si udělal nový hairstyle. Třeba do hola půjdeš. Proč ne, že jo? Já nevím, co to má všechno za hairstyly, ale zase tohle je pro něj typický, mě se to nechce moc měnit právě, kvůli tomu. Připadal nejlepší nechat mu to, co má, ale uvidíme. Či tak někdy pro změnu mu to změníme. Hej, počkej. No. Tak to by nebylo vůbec špatný. Počkej, já... Tak, musíme to vychytat. Takže určitě musíme sejmout řidiče. A tak to není správná volba tady. Pistol, jasný. Počkej, tak co kdybychom je zastavili jenom takhle? Nenápadně. Doufám, že ho můžeme vyhodit. Z toho. Nemůžem. Tak dělej. Ty vole, vydrž co? Hej, co? Ale začíná mi po nás jít docela polové. Dělej, naskoč do toho. Jedeme po nich. A nebo se na to vykašlem? Asi se na to vykašlem teď. Kašlem na to. Oni teď netušejí, v jakém jsme autě, takže to je naše výhoda, to je naše velká výhoda. Takže uděláme rychlou otočku tadyhle, nenápadně srazíme člověka, to je pohoda. A oni by po nás nemuseli teď vědět vůbec. Nemuseli. Hej, jo, docela libově jsme to vychytali, jo, netušej, pohoda.
To je nejlepší si takhle vzít auto, které, jako když nás nevědí, do toho auta nastoupit, tak je to nejvíc pohoda potom. Teď máme v oblečení, možná bychom se mohli, ale ono je to stejný kousek, takže nemá cenu to řešit nějak. Prostě jedem domů, jakože jsem si říkal, že jsme se třeba mohli v tom obchodě přejít. Tak to bylo... pěkně na nic. Asi tak. A oni po nás pořádou polové, jo. Tak to ne tohle, to ne, hej, tohle auto bude docela libově. Počkej. Ale ty polové jsou daleko. To je docela na pohodu. Oj. Co děláš srandu? Hej, počkej, rychle do auta a dělej. Nenápadně. Nenápadně. Počkej, já se bojím, že se na stěnu, já radši jdu tudy. Ty vole. Teď couváme. Dělej, prosouváme. Dobrý, v pohodě. Teď jeď. Hej, to už se, počkej, jeď, rychle, šlápni na to. Ale oni netuší, ale nesmí moc vidět nám do oka nebo tak. No dobrý, už jsme unikli, naštěstí jsme se tomu nějak záhadně vyhli. Takže to je v pohodě. Takže dobrý, hele, v pohodě, fakt. Bez problému. On má hned u baráku tenis? Poko? Proč ne, že jo? Hej, bacha. Taky dobrý auto, no tak jako. Jako proč ne, ale teď máme tohle. A tam to je taky, jako už je hodně slušný auto, ale teď si necháme tohle. Michael je takový skromný, on přece nemusí mít vždycky všechno nejlepší, to je jasný, no. Máme v garáži pořád tamto? O, máme to tam pořád. Pak tam zkusíme, jestli tam půjde dát víc aut. Tak opak máme, my máme uklízečku. What? On má uklízečku, to ani nevím. Napijte se zeleného džusu? Aha, tady. Pko? Co dělá? Džus jenom. Tak jo, to mě nevěděl, že mám uklízečku. Proč ne? Proč ne? Si to přece může dovolit. Tady v téhle straně baráku jsme ještě nebyli. Co? Jsem nějak netušil, že to má... Máte jí bazén? Jo, vždyť tady jsme byli předtím přece, ale... Jakože jsme tady nebyli mimo cutscénu. P. No, teď budu to budeš mít promoučený, ale on má tady přímo svoje tenisové hřiště, aha. Tak to jo potom, tak to jo. Tak to potom. A jo, no. Nám to nemusí říkat ani klidně, si tady zůstaň. Máme dost velký barák, bude v pohodě, se tady nastěhuj klidně. Ještě s celou svou rodinou se tady nastěhuj třeba. Pohoda, ne? Ona je tady, OK. Jo, pohoda, žádný problémy. Nic špatného neděláš, jo? Tak to je dobře. No, tak hodně štěstí. Super! Super. Počkej, co tady? Kde to bylo? Něco s bongem. Hej, kde to? Tadyhle. Aha, vytáhnutí bongu. Tak si půjč, no. Teď tam přijde, ne? On tam přijde teď jako... To je moje, ale on... No tak nemluv, no. Hej, asi. Ty tam přijde ten táta. Hej, tak tento ruce... Oh, jo, v pohodě, ale v pohodě. Tak Michael už je úplně v háji, koukám. Nevadí Michael, hele. To nebude tak silný. Hlavně to polož, než to rozbiješ, nenápadně. Ty vole, tak jo, tak se jdem převlíct, to bude dobrý potom hledstom jít na tu misi, to bude nejvíc pohoda. Ale už to vypadá v pohodě, no to je dobrý, akorát, že musíš oblek si dát, kompletní obleky. Co ten šéf, dívej, ten je pro něj takový typický, OK, tak máš oblek, i ty brýle jsi nechal? Jo, to se musí. Ale oni to neskloňují vůbec. To by ještě měli domakat v tom překladu, že to tam většinou není skloňovaný, mi připadá. Že by se si vzali tohle auto, vezmeme to auto, to není špatně auto. A je. A je. Začíná se o ní bát, co ona zase vyvede. No. A bude to tady. Že s tím Michael nic nedělá, když to slyšel. Hej. Amanda bude nadšená velmi, myslím, že to je její auto. Myslím, že jo, že to je Amandino auto. Myslím, jo. Jakože jo, ale určitě jsme to stejně kupovali my, takže... Pohoda. Takže jako,
si nemá na co stěžovat, když jí odřel auto, tak jsme udrželi v podstatě jakoby svoje auto, no, takže ať si stěžuje, jako, ať si na kalici koupí ze svýho třeba svoje, ne, nějaký jiný, jestli jí to nebude líbit, že má odřený auto, no. Prostě pohoda. Nebudem kupovat další už, to ani náhodou. Jí už nekoupíme vůbec nic. A já teď nevím, jestli, já předpokládám, že ona tam s ním nežije, tam nebylo nic jako přímo záběr, že by tam, a je. Měl, fakt to zase není skloněvaný. Já jsem prošel vyspolitit, já potřeboval jsem pojít díky za tvoji dostupnost, není zač. Odměna advokáda jde z tvého účtu. Já jsem nečetl, kolik peněz nám to strhlo, ale to nevadí. V pohodě, tak vytočíme, vytočíme, co nám k tomu řekne, co nám k tomu řekne. Jestli nám k tomu teda něco řekne vůbec. A? A my hlavně, když ti zavoláme, tak nemůžeš, hlavně, že my musíme okamžitě, jakmile nám zavoláš. Tak určitě, tak určitě. Tak nic nebude. A nevím, proč si to nezaplatila ona, proč z mýho účtu, what the? A nevím, já už nechápu přesně, jak to tam u nich funguje, mají to zvláštní. Jako neviděl jsem ji ještě tam doma, tak já předpokládám, že teda ona s ním nežije. OK, tady si zaparkujeme. A jako není to špatné auto tohle, no. Jako docela fajný auto, cabrio, proč ne? Počkej. Hej ty kočky, cože? Mám, co tam děje. Hej, ale to je libový. Co se tam děje? To já to chci vidět, co se tam děje. A už jedou, tam, oni jedou vážně po zmrzlinářích, proč ne, že jo? Pohoda. OK, předpokládám, že máme to vhodné oblečení. Co se to tady děje? Oho. What do you got? The Holy Grail, the Union Depository, and they say it cannot be hit. Hasn't been yet. Look, I just owe some Mexican hood a couple million bucks because I wrecked his girlfriend's house. I don't need to go crazy here. Which Mexican? Martín Madrazo. He's not supposed to be very nice. Oh, when I met him, he was charming. So what do you think? Oh, let's see. Either we hit a bank in the sticks or we do a store. Which do you like? Well, store's usually easier. But I gotta make a big take. Well, gems it is then. Let's go to Vangelico, buy ourselves an engagement ring. Oh, we're gonna need a crew. I can round up some of the old guys. There are no old guys. Moses, ironically, he found Jesus. All those Irish crazies, they mostly just disappeared. That crew from the south, they all went down. There was an Eastern European guy making moves in Liberty City, but he went quiet. All right. Well, we're gonna need a crew. You got any contacts in LS or not? I've been working with someone, but they're too unpredictable. I'll have to reach out to some other guys. Okay, naskočíme do auta. Proč nejdem tímhle, to je lepší. A je to taky pro čtyři, teoreticky nemá to čtyři dveře, nebo pět dveří teda, ale. Abo to pojedeme kamionem, to je ještě lepší. Alebo jeřábem, to je taky dobrá varianta, ještě si můžeme cestou třeba nabrat něco. Třeba zvedne vagón, to určitě uzvedne. FIB buddies? Kámoši, jaký? No, přesně to, co... Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of. Well, for starters, they don't put witnesses up in multi-million dollar mansions in Rockford Hills. Well, maybe they thought this would be the best cover. And most witnesses don't transfer five-figure sums into a particular FIB agent's bank account every month. Pozorato. The money gets moved around and washed through a number of fronts, but the trail is there. Deposits and withdrawals, the same sum every month. Agent Dave Norton, white middle-aged divorcee, unremarkable career, except for one incident. The shooting of a notorious stick-up man, Michael Towner. Yeah, all right. Lester, I'm very impressed. No, on se dohledá prostě všechno, úplně všechno nám najde. Jo. Když hledáte, tak najdete všechno. They're fitted with a camera and a radio relay. I'm gonna run the operation from the car while you're in the store getting what we need. Pohoda. No, tak to jsem teda velmi zvědav. Tak jdem na místo určení. Jsme už skoro tady, teď nás tady málem mohl někdo sejmout na křižovatce, ale naštěstí to výjimečně vyšlo. No, trošku jsme to odřeli, ale pohoda. Se nedostane ven ani, ne? Ho. Spustí ty kameru skrytou v brýlích? Wow. To vypadá teda super, ty brýle. OK.
Hej, cože ta kamera je libová? OK. Já to musíme jít někam na nějaký... Aha, tak tady asi ne. Počkej. To může takhle... Hej, to je drsný, to chci domů. To je fakt libový, to chci takovýhle brýle. Ale s vyšší kvalitou záznamu. Jo jo. Všechno prostě, všechno no. Tak vejdeme velmi nenápadně do... O, děkujeme pane. Dobrý. Jo jo jo, tady máme. Jedna kamera. Všechno. Ne, to je tohle, ne? Ty máš ovládací panel, to je tady? To je kachsa, ne? Jo, dobrý, OK, tak v pohodě. Jo, tak si ještě promluvíme s provočkou, no jako. Hey, beautiful. I need to pick up a little something for the woman in my life. Well, one of them. Sir, I'm sure we can help you. Tell me about her. What's her taste? Cheap, thank God. This ain't my wife we're talking about. I don't know. I don't want to spend too much. I'm thinking maybe 10 grand. Our rings start at 8, our pendants start at 12. All right. So these things built to last, or am I just paying for the Evangelical logo here? No, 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 no. We use perfect clarity jewels. 18 karat gold, 950 platinum. Nothing but the best. All right. I think you just made a sale. I'm gonna take a look around, think about it, come back to you, baby. Don't go anywhere. I understand. Okay. Thank you, sir. You got it. Ty nenápadný. Ty nenápadně se zeptal, co to tam teda máte, jak je to kvalitní. Nebo spíš, jakou to má cenu, za kolik by se to pak prodali. Velice nenápadně. Čo, tak jo. Tyjo, ty to budou hodně teda promyšlej, všechno jsem si pomyslel dobře. To není jen tak tohle. Najděte přístup na střechu. Kterou střechu? Asi na... A... To tam máme... Tak jo? Jako vážně, to máme jako s autem třeba jít na tu střechu teda jo? Proč ne? Tady projedem tu... Co? No a co jako? What the f... To tak fakt vadilo? Hej, tak to jsem teda fakt nečekal tohle, že se to kvůli tomu, tak jo no, to projde no, najděte přístup na střechu. Nic tady zatím nevidím. Tak jo, dobře, tak necháme takhle stát, pohoda to trčí, ale to nevadí vůbec. Jděte na střechu, tak nenápadně. Nikde nikdo? Disappearance, there wasn't much holding us together. Yeah. You see him at all? After the incident? I saw a ladder. Climb up it and see if you can get to the roof. Super. I kept tabs on him for a while, needed to know that he didn't blame me. Yeah, where'd he go? Oh, tady, tudy. Okay. Wherever there were liquor stores to turn over and hitchhikers to disappear. Where did they bury him? They buried him? Not as far as I know. He's probably a John Doe then, right? What do you think? OD? Shootout? Maybe just a car crash, right? I'm on the roof. Pohoda. Jsme tady. Vylezem tady nahoru ještě. Tak ne, prej no, tak ne. Tak to nevadí. Dostaňte se na vyvýšené místo, nafoťte několik snímků. Tak to se pokusíme. Tohle bude asi nejvyvýšenější, nebo jedno z nich, aspoň. Ještě? Asi tadyhle, on myslí asi... Dobrý. Jo, tady, přesně tak, přesně tak. Tam jsem úplně myslel, že on to myslí. Úplně jsem si to nejvíc myslel. Tadyhle, ano. Kousek. Jsme skoro tady. Tak, nahoru. To je skoro stejně vysoký, jak tamto místo, ale OK.
Zas ty brýle, jo. To bude moc to. Počkej, počkej. Okay, capture an image of the system and we're done. Jo, jasný. Vyfoťte ventilaci. Co? That's the shot. You've covered the vents on the roof now. Okay, that'll do. Now come back to me before someone spots you up there. Tak jo. Tak dělej. Ještě se přizabijem tady, že by se skočili dolů, to by asi nebyl dobrý nápad, co? Ono to je docela vysoký. Ze zkušeností už víme, že není úplně nejlepší skákat hned takhle dolů. Že ono to, se to zdá, že to není moc vysoko, ale ono je to docela dost vysoko. Teda tenhle to nebyl úplně dobrý nápad, ale jo, tohle ještě šlo. Hej, holub. Ne, on ulítl. Nevadí, jo, ona taky, jako na druhou, ono když to berete z té třetí osoby, tak to vypadá jako, že pohoda, to je úplně nízko, že jo. Ale když to tak vezmete, tak jsou to asi tři patra. To jako, zase když to vezmete takhle, tak jako, do vyskočit asi nebylo úplně nejlepší. A tak dělej. Tak dělej, Michael. Neví nikdo o nás. Nesmí nikdo zjistit, že jsme tady. Dělej. OK, ne, dolů. Teď zdrhej. Nesmí si ti nikdo všimnout. OK, no, skočit. Ty vole. Tak přizabiješ ještě. Zdráme, jsme nenápadní. Nikdo nás neviděl. Aha, to auto mám jinde, ale to nevadí. Jsme vylezli trošku jinde, ale to vůbec nevadí. OK, naskočíme a jdem. To se měl nechat mi brýle, ty jsou libový. Se hodí. Se vždycky hodí. Jeďte k textilní fabrice, OK. To je z toho Lestra. Tak proč ne? Hej, bacha, křižovatka. Ty kam bacha, křižovatka, nevadí. No to je dobře. Alarm systems linked to the door lock. We'll get a good window if someone talented hacks it. Okay. Well, tak no, jaký nájma bude to bohoda. It's in the cabinets in the center of the store, by the register. So I'd start there. Glass in the cabinets wasn't bulletproof, means you can smash them easy enough, but the stones will be in the safe at night. So, we go in when it's open then. Right. No, to je nejlepší prostě, to máme zabilý od dne, pohoda. Yeah, shame we can't go in after hours, man. Those vents look promising. I might be able to flip that another way. I'm listening. Wait till we get back. About the crew. Yeah? There's this kid who's been helping me. Maybe we could cut him in. No, I said Franklin. Amateurs. He ain't an amateur. Or if he is, he's a gifted amateur about to turn pro. He's a good kid, Lester. You know what they say. It's your funeral. One of them at least. Ty vole. OK, ale pro tento let's play to bude všechno, budeme pokračovat zase v dalším díle. Pokud se vám tady to video líbilo, odnechte video lajkem, pokud jste informovaný o dalších videích z kanálu GameKeeper.cz, jak ze hry GTA 5, tak i o jiných hrách a jiných videích a celkově o naší tvorbě, tak dejte odběr nebo subscribe a já se na vás budu těšit u dalších videích a dole v popisku videa máte naši Facebook stránku, kterou určitě čekujte, protože tam se dozvíte o nových videích, sdílíme tam vždycky, když vydáme nový video, tak ho tam sdílíme a stejně tak taky máte dole v popisku videa i naši oficiální stránku a tam najdete různé informace o tom, čím nahráváme videa, v čem upravíme videa a tak dále. Já se na vás budu těšit u dalších videí a čau.